Bylo by to asi divný, kdybych natáčel videa z nějaký Supercell hry a nedával do ní žádný peníze. Už to je něco, co je s mojí osobou až moc spjatý, je to až moc zarytý a já už se z toho prostě asi v životě nevyhrabu. Tudíž vás, přátelé, vítám při úplně historicky prvním videu z Clash Mini, kdy narušíme můj free-to-play progres a stane se ze mě opět další pay-to-win hráč. Taky už tady bylo video, kde jsem se pokusil oférky skoupit, nepovedlo se, no a tak se mi to povede dneska, protože jsem si to před videem zkoušel a už mi to prošlo. Já jsem si promazával rameno VDčkem, normálně VD40, a ono mě teďka strašně sklouzává, to je taková blbost. Dáme tam červenou, jakože je to hot. Hot stuff, chápeš, že utrácím peníze do hry, je to hot stuff, ne? Co? Koupím tuhle tu treasure offerku za 18 euro, protože tam je strašně moc upgradeů, který využiju při upgradování dnešních hrdinů. A potom koupíme mini pass, jo? Trošičku se od předešlých let stenčila a já jsem si řekl, že už ji zahodím úplně. Má to asi reálnou hodnotu 5000 korun tady udávají, ale samozřejmě víme, známe, jak to celý funguje. Pojďme podpořit našeho oblíbeného vývojáře. Koupit jedním klepnutím probíhá zpracování a teď to musí projít, protože dopracovat se do téhle fáze bylo docela složitý tady back. Vaši transakci nelze dokončit. Kámo, já se z toho posl... OK, uděláme to takhle. Momentálně za mnou svítí červená. Pokud se mi to podaří koupit, tak se za mnou rozsvítí zelená. A pokud se mi to nepodaří koupit, tak vypnu celý video. A pustím vám outro. Treasure offerka. Takže přátelé, máme tady následující den. Světlo za mnou svítí zeleně. A to znamená jedinou věc. Potřeboval jsem na pomoc postiženého kamaráda. Všechno jsem odsouhlasil, probíhá zpracování a teďka ten screen, na který jsme čekali, já jsem tady před videem protlačil třeba 5 plateb. Jo, jak vidíte, platba byla úspěšná. Tohle to všechno se bude hrozně hodit při upgradování. Petře, co tam děláš? Míchaný vajíčka nebo omeletu? Míchaný vajíčka nebo omeletu? Hele, máme tam tu slaninu, viď? Je čas snídaně, přátelé, jo? No a věc, na kterou se těším asi úplně nejvíc. Přemýšlím, jestli tady chci ještě koupit nějakou oferku. Asi ani nechci, kámo. Takže teďka jediná věc, která mi chybí, je koupit ten mini pass, který už mám ale vlastně úplně splněný, takže teďka už to bude jenom o unlockování všech těch reward, který jsem si tam nahrál, včetně tohohle let's go emotu. To je, tyhle ty emoty jsou dobrý, ty gifový, jo? To je jediný druh emotu, který mě actually zajímá a který actually budu používat. A je to tady, přátelé, mini pass se právě odemknul a to znamená, že se nestalo vůbec nic, já jsem... Jako sorry, ale čekal jsem teďka animaci něco jako wow, díky, že jsi podpořil Supercell, nebo wow, právě jsi se stal pay-to-win hráčem, nebo wow, právě ti na účet přičítáme 600 000 gemů. Ne, ono se nestalo vůbec nic. Ani žádný zvuk to neudělalo, to bylo strašně unsatisfying. Každopádně, teďka tady samozřejmě máme celýho toho minipásu, všechny ty premium itemy, který si můžeme sezbírat, jich celkem kolik? 39 jich je, takže to nějaký čas zabere. Tak pojďme se podívat, co všechno tady máme. Máme tady skin na Mega Knighta, nebo je to, jo, je to skin a vypadá brutálně dobře. Další věc je teda ten emote, skill shardy, goldy, gemy, skill shardy, rare crown shardy, goldy, skill shardy, epic crown shardy, skill shardy, goldy, skill shardy, crown shardy, pro změnu gemy, goldy. OK, až teď jsem si všiml, že vpravo dole je tlačítko collect all, takže jsem to tady vůbec nemusel jmenovat jako úplný cripple. Pojďme to sebrat úplně všechno. Oh, tak tohle bude, přátelé, nejmastnější boxík. 21 itemů se tady teďka seberu v jedný týhle jako truhličce pásový, což samozřejmě to tvoří dobrý thumbnail, nemyslíte? No, co? No, dobře, dobře. 25 gemů, 250 coinů, shardy, crown shardy, goldy, blá, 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 pojďme to prostě všechno sezbírat. Nejvíc mě zajímá samozřejmě tady těch posledních pár remaining itemů, protože předposlední item je 10 epic crown shardů, to už se počítá, 100 gemů a úplně poslední item je vlastně ten screen, který vám to všechno shrnuje. Což ale znamená, že momentálně mám na svém účtu 400 gemů, což jestli, že jsme počítali, že jeden gem se tak přibližně rovná jedný koruně, tak mám teďka 400 korun jenom v gemech, což je prostě brutálně hodně a určitě bych teďka se chtěl věnovat upgradeování hrdinů. Další hero, který bych chtěl hodit na 15, po Kingovi, by byla Countess, ale vlastně, když nad tím teď přemýšlím, tak ani ten Monk by mě nenapadl.
naštval, jo. Pojďme koupit Monka, protože zrovna v shopu. Pojďme rozšířit kolekci. Zároveň mám ještě furt 10 000 coinů, takže si myslím, že si můžu dovolit dokoupit i postavičky, které mi chybí. Přece jenom goldy nemají ve hře prakticky téměř jiný využití. Takže koupíme i toho Mega Knighta, protože na ně mám rovnou i ten skin, že jo, z pásu. A můžu rovnou koupit i prince a určitě si budu teďka ještě sislit 3000 coinů. Za 0 goldů můžu samozřejmě refreshnout. Tady je ta kautes, přátelé. Petře, pojď se podívat, pojď sem. Pojď sem, Petře, podívej. Tuhle znáš i ty, ne? Znám, no, to je co si o ní myslíš? Řekni zcela slušně do kamery, tady do mikrofonu. Zcela slušně. Zcela slušně. Mrtka. Postavu za 200 gilů. OK, Petře, stop. Stop. OK, teďka... Ne, je to skurva. Takže Countess, přátelé, Countess za 200 gemů je moje. Reálně asi budu preferovat Countess před Monkem na ty upgrady, jo. A zároveň, co se minis týče, už jenom 5 postav, takže reálně já koupím Dart Goblina rovnou. Koupím si i Bowlera a budu bez goldu. Úplně totálně budu bez goldu, ale znovu refreshneme shop za 10 goldů, to si ještě dovolit můžu. A můžu koupit Golden Gianta a můžu koupit Fishermana. No a zcela reálně na 190 zbývajících goldů. Jsem právě, je to tak? Ne! Nedoplnil jsem collection, chybí mi jedna postava, já přemýšlím, která. Je to Ice Wizard, že jo? Určitě je to Ice Wizard. Ta hra už mi v tuhle chvíli opravdu nemá co nabídnout, což znamená 1000 goldů je prostě konečná, to je finito teďka. Těch 1000 goldů ale nemám a nevím, jak se k ním teďka nějak urychleně. Počkej, questíky! Já jsem tady teďka určitě spoustu dostal. Zároveň za unlockování těch miní, za to jsou jenom krystal coiny. Pásu žádný bonus rewardy taky nemám, takže to vypadá, že úplný maxnutí účtu a postav. Přijde až v příštím videu. A na 6 nových postav mám 81 star shardů. Já je samozřejmě chci všechny maxnout. A jestliže upgrade na první level stojí 4, na druhý 8 a na třetí 12, tak to znamená, že to je 24 star shardů na postavu, což znamená, že jestliže jich mám 80, tak můžu z těch 6 postav maxnout jenom 3. Ale rozhodně vím, po čem už půjdu. Rozhodně chci Mega Knighta hodit jako na max level, protože ten je bombovej. Přiznám se, že jsem si myslel, že těch star shardů bude o něco víc. Vlastně, když se nad tím zamyslím, tak jich za stolik úplně nemám. Dart Goblin je úplnej blázen, jako jestli víte, jak funguje, tak ten funguje stylem, že v moment, kdy ho posadíte na pole, tak on kontinuálně střílí, má jako attack speed rychlejší a rychlejší s každým jeho výstřelem, což znamená, pokud přežije po celou dobu hry, tak za začátku dělá jako jen takový... No ale na konci hry už jede úplně jak bojová helikoptéra, je to fakt neuvěřitelné. Kámo, já jsem to musel předvíst, víš co? To, kámo, vizuál nestačí prostě. A poslední postava, kterou v dnešním videu maxnu, bude Fisherman. Yes! Já jsem dostal nový level, já jsem se posunul na 17, no tak to jsem neviděl strašně dlouho jako level up. A za nový level, čověče, bych možná mohl dostat zase nějaký ten, ne, questíček, že jo? Countess je na jedničce, pojďme ji hodit na dvoječku, pojďme ji hodit na troječku, na čtyřku, na pětku, šestka. Teďka už přecházíme z těch common crown shardů na rare crown shardy, těch je 200. Level 7 Countess, level 8, level 9, level 10, začíná přihořívat, pánové. Level 11, oh shit, už jsme se dostali do Epic Crown Shardu. Level 12, level 13, level 14. To si děláš prdel. Je to fakt hustý si jako vlastně z fleku maxnout hrdinu. A teďka mi chybí 13 Epic Crown Shardů, který jako já nevím, jestli si mám teďka vycucnout z prdele nebo najít v nějakých questech. Ale další questy, které určitě můžeme splnit, jsou ty upgrady samozřejmě. Skill Shardů mám 300, takže tu Countess můžu maxnout úplně jako bez problému, jo. Jak můžete vidět, Feed jsem hodil na dvojku, na trojku. Feed hodíme na jedničku, na dvojku, na trojku. A Antisocial hodíme na jedničku, na dvojku a na trojku a pořád mi zbyla víc než půlka toho, s čím jsem do tohohle videa přišel. Zároveň teda teďka můžu přijít a rozdat ty skill shardy jiným ve smyslu klidně Wavemasterovi, já vlastně jich mám teďka tolik. Další postava, kterou můžeme hodit na vyšší level, protože samozřejmě brutálně OP je za mě Monk. Takže Monka hodíme na dvoječku, Monka hodíme na troječku, na čtyřku a na pětku už to nevíde. Což je škoda, že to nevíde teďka na tu pětku, protože pak bychom se přesunuli na ty rare crown shardy, že to nevyšlo. Tak jako tak, já tady ale teďka budu mít zase obrovský odměny, jenom z upgradování hero skills. A z toho padnou, yes, z toho padají XPčka, z toho padají epic crown shardy. Přátelé, to vypadá dobře, ne, ono to zmizelo. Nevyzbylo ani na Ice Wizarda. A nevyzbylo ani na tu Countess, tam jich ještě je furt potřeba 8, což je hodně. Ty zbylý star shardy chci vypotřebovat taky, yes, to je přesně ono. Další level up, přátelé, dostal jsem se na level 18, což znamená, že jsem dostal další goldy. Což znamená, že za ty goldy si teďka můžu koupit toho Ice Wizarda.
Což znamená, že jsem právě v dnešním videu unlocknul já ani nevím kolik postav, asi šest postav, dva hrdiny. Což znamená, že jsem si unlocknul další quest. Za ten quest jsem dostal common crunchardy. Ono to všechno dává smysl. Všechno je to tady úplně propojený. Což znamená, že teďka, když se zase vrátím a půjdu tady za tím monkem, tak monka můžu posunout na 5. level. Z toho 5. levelu můžu monka posunout na 6. level. Z toho 6. levelu ho můžu posunout na 7. level, 8. 9. Ty ono to vyjde ještě na ty epiky. Na 10. level. Přátelé, monk je na 10. Což znamená, že monka můžu dostat teďka ještě na 11. Na 12. už mě to asi nepustí. Tam budou. Ne, to měly být ty pro Countess. Já jsem použil ty epic crown shardy, které měly být pro Countess. To jsem fakt posral. Každopádně, pojďme ještě wastenout ty skill shardy, když už tady máme Peacemaker na 3, Mystic Posture na 2, dá mě to nepustí. Respekt jenom teda na 1 a na 2. OK, tady už mě to nepustí na ty poslední levely. Spíš mě teďka jenom mrzí, že co se questu týče, tak tady jsou další dva. Reach player level 18, tak za to jsem dostal rare crown shardy, děkuji. A unlock 27 minis, tak za to jsem dostal 60 crystal coinů. Což znamená, že mám 560 crystal coinů. A to nevím, jestli se tady s tím zdá něco vykouzlit v tom shopu nedá, protože reálně na jeden skin potřebujete 800 a jako 800 si tady fakt teďka z prstu nevycucnu, respektive těch zbylých 240. No a tohle je, přátelé, asi z dnešní upgradeovací mánie úplně všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo a chtěli byste vědět Countess na 14. levelu v akci, tak si ji vyzkoušíme v příštím videu, takže se určitě tuněte a sledujte další videa. Samozřejmě ještě připomínám, nahoře na začátku nebo někdy v průběhu tady vyskočil i playlist Clash mini videí, takže pokud jste neviděli předchozí videa, tak se na ně určitě koukněte a dožeňte to. Nezapomeňte podpořit tohle video lajkem, přilažte odběr a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc krásně, přišel se rozloučit, jak je na tomto slanina, co vajíčka? No to, okay. Volal Saša, že už mu zase nefunguje baterka. Počkej, fakt? Tak mi jdem zase nahazovat auto, mějte se krásně, čau.